Nazdar, Bando, nazdar, nazdar, nazdar. Dlouho jsme se neviděli, nebo respektive dlouho. Zas tak dlouho to nebylo, ale hele, musel jsem si trošku odpočinout, takže jsem odletěl do teplých, slunečných krajin vzdálených. Každopádně, mám pro vás nový video. Nový díl pořadu v kotli s Frankem, dneska se podíváme na výborný koncert, ale ještě předtím, než se na něj vrhnem, tak bych se chtěl omluvit za kvalitu předešlého videa, kde jsem recenzoval koncert kapel Galswirt, Gairea a Saur, protože prostě nějakým způsobem se pokonil zvuk, no a bohužel jsem na to přišel až pozdě. Takže se ještě jednou omlouvám, doufám, že to pochopíte. Každopádně teď už se na to budu dávat bacha. A my se pojďme teda vrhnout na ten koncert, na kterém jsem byl teďka nedávno. Konkrétně to bylo, kolikátýho to bylo? 21. října, ano, přesně tak. V pražském klubu Chapeau Rouge, kde vystoupily kapely Morna, 8 Minutes of Daylight a Eons. Tak se na to pojďme podívat, jaký to bylo. Kotli s Frankem. Takže, abych vám pravdu řekl, na Eons jsem se hrozně těšil, protože jsem na ně nedávno přišel a je to pro mě takový úplný zjevení ve vodách progresivního metalu, potažmo gentu, potažmo progresivního roku. Jsou to kluci ze Slovenska, stejně tak jako kapela Morna, který právě s nima ten večer vystupovali. Plus teda ještě k tomu přibyli 8 Minutes of Daylight. Každopádně, já jsem na ten koncert původně než nechtěl, ale měl jsem trošku co dělat, abych se na něj dostal, protože ta soupiska měla vypadat tak, že měli začít hrát 8 Minutes of Daylight, potom Eons a potom Morna. No a já bych Eons vlastně nestihl, tak jsem říkal, ty bláho, na ně jsem hlavně chtěl jít, tak nevím, jestli to má pro mě úplně cenu. Každopádně, na poslední chvíli se to změnilo, protože zpěvák Morny onemocněl, takže nemohl zpívat, takže první hráli Morna, potom 8 Minutes of Daylight a úplně jako poslední hrála kapela Eons. Co z toho vyplynulo? Vyplynulo z toho to, že já jsem teda stejně přijel na ten koncert trošku později, čímž jsem teda nestihl kapelu Morna, za což se omlouvám, ale stihl jsem teda tak nějak, tuším, že poslední dvě nebo tři písničky kapely 8 Minutes of Daylight. No a tady rovnou začneme. Vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu. Vůbec jsem nevěděl, co se mám o kapele 8 Minutes of Daylight myslet. Nikdy jsem je neslyšel, neviděl, takže jsem šel úplně nepolíbený a neznaný vlastně tady těma klukama. A musím říct, že jsem byl velice milé překvapený. První, co jsem si říkal, když jsem je viděl a slyšel, tak mi to připomnělo kapelu Nordlane, moje miláčky z Austrálie, v dobách nebo v období desky Note. Nicméně, po koncertě jsem si něco málo přečetl, nebo po jejich koncertě jsem si něco málo přečetl na Facebookové události a tam bylo napsané, že vychází třeba z kapel jako jsou Carnival, nebo dokonce v těch tvrdších částech i Norma Jean a podobně. No a právě zmiňovaný Nordlane vychází právě z australských Carnival. Takže jsme u toho, jsme doma. Opravdu to tak znělo, bylo to velice dobrý a musím říct, že znova já jsem byl jako strašně milé překvapený. Nikdy jsem o těch klucích neslyšel, evidentně většina z té kapely už jsou páni, který mají prostě jako něco odehráno, s nima je tam o něco mladší zpěvák. Ale jako, to super, odehraný skvěle, já vlastně jsem jako tomu neměl úplně nic moc co vyčíst, nicméně zase, že bych se z toho úplně tak sedl na prdel, tak to se taky říct nedá. Byť to bylo zahraný fakt jako skvěle, byl jsem překvapený tím, jak kluci zní a co vlastně hrajou, no ale, jak říkám, úplně jsem se z toho na prdel neset. Suma sumárum. Na takovej progresivně metalový večírek se určitě tahleta kapela hodí a doporučuji vám si na 8 Minutes of Daylight někdy zajít, až budete mít možnost. A co se týče hodnocení, tak bych dal klukům takovou příjemnou 7/10. Já si myslím, že to je určitě neurazí a zároveň si troufám říct, že to je taková pohvala. 8 Minutes of Daylight dehrda... 8 Minutes of Daylight dohráli, no a nastal čas na nějaký ten rychlej drink, cigárko, pokec venku se známýma, který jsem tam potkal, no a hurá, už jsme se mohli připravovat na kapelu Eons, neboli hlavní hvězdu večera. Tihleti kluci, jenom abyste věděli, tak mají za sebou jednu dlouhohrající desku,
která je mimochodem výborná, určitě si ji poslechněte na Spotify nebo kdekoliv jinde, ale doteď vlastně ještě nikdy nehráli naživo. Protože jejich kytarista, a teď se omlouvám, jsem zapomněl jméno, hraje ještě ve slovenské kapele Helenině Voči, což je dost velká slovenská kapela. Hrajou vlastně, co jsem tak pochopil, skoro každý víkend, ne-li jenom víkend, ale i přes týden. No a takže na Ions už moc času nezbývá. Ale teďka s novým singlem A Terrible Mistake prolomili tady tenhle ten vlastně divný harmonogram jejich. A konečně se vydali na pár koncertů. Musím teda říct, že jsem byl hodně zvědavý na to, jak vlastně Ions budou naživo znít, protože z desky to nemá vlastně jako žádnou chybu. Jo, a pokud jste fanoušci kapel typu Ježišmarja, já nevím, Leprous, Tesseract, Devin Townsend, nebo cokoliv od Devina Townsenda, právě Northlane, Sleep Token a spousta dalších, tak určitě vás Ions budou bavit. No a jak říkám, byl jsem hodně zvědavý, jak budou znít naživo, protože z desky je to jedna věc, ale co live? Každopádně, už s prvním úderem bylo jasný, že tohleto bude prog metalová extraliga. Fakt výborný koncert. Nebyla jediná špatná věc. Kapela se akorát potýkala během první písničky s nějakým drobným technickým problémem u basáka, že nějak jako nešla sešet basa, ale to se holt stává, jako Ježišmarja, tomu. Někdy se prostě takovýhle věci stávají. No což, každopádně, po zbytek koncertu byl klid a kapela podala, ty bláho, úplně úžasný výkon. Hlavně několik věcí k tomu. Jedna věc je ta, jak Ions vlastně hráli teda špičkově. Výběr těch písniček byl taky skvělej, mělo to takovou vlnovou tendenci, kdy to toho posluchače opravdu jako zajímalo celou dobu. No a hlavně z té kapely čišila taková pohoda, smáli se na sebe, užívali si to, bylo to fakt super. No a myslím si, že se to užívali hlavně i kvůli tomu, že Chapeau Rouge byl prakticky narvaný, jako to si myslím, že ani kapela sama nečekala, tuším, že to i říkali, ale jo, já jsem jako taky byl příjemně překvapený, protože přece jenom jako v tom ranku všech těch koncertů to byl jeden z těch menších koncertů a rozhodně jsem nečekal, že by se celý de facto celý Chapeau Rouge zaplnil. Takže to jedině super a díky za to všem, kteří tam ten večer právě přišli. A ač bych rád si našel něco, aspoň nějakou drobnost, kterou bych mohl kapela Ions vytknout, tak snad nemám. Možná to, že to zpěvákovi občas trošičku ujelo, ale je pravda, že on teda zpívá, myslím si, že docela dost složitý věci. Takže OK. Pokud mám být vyloženě hodně, hodně kritický, ale jinak, co se stage presence týče, super. Byť byli na malém pódiu, takže tam nějaký extra čachry nemohli dělat. Zvuk, co se zvuku týče, já jsem měl zvuk trošku horší, protože jsem stál hnedka napravo těsně pod reprákem, ale ostatní, co stále vzadu, tak mi říkali, že ten zvuk byl perfektní, takže budu věřit ostatním a řeknu, že zvuk super. Možná mohli hrát trošku díl, lidi si vyřvávali docela dlouho přídavek a přídavek nakonec nebyl. To si myslím, že je chyba. Klidně, pokud jste kluci neměli už co hrát, tak jste mohli zahrát něco znova. Není vůbec problém. No ale tím pádem se dostáváme k hodnocení a tím, že nemám moc, co bych na tom vytknul, tak tomu dávám 9 z 10. Výbornou 9 z 10. Opravdu super. A doufám, že se s Ions zase brzo potkáme a pokud vy budete mít příležitost, tak si na ně určitě zajděte a podpořte tuhle tu kapelu. Já se budu hlavně těšit na nové věci, které by měly snad brzo vyjít, spolu právě se singlem, který vyšel nedávno, A Terrible Mistake, ten se určitě poslechněte. Tímhletím tuhletu 9 z 10 pro kapelu Ions bych to asi tak nějak už uzavřel, tohle ten krátký report. Moc krát děkuju za vaši pozornost a za vaši trpělivost, uvidíme se brzo, zanedlouho, zase u dalšího dílu v kotli s Frankem. Nezapomeňte si prohlídnout i zbytek starších videí, ať už právě v kotli s Frankem, a nebo na kus řeči s Frankem, a nebo odposlech Toma Fredeho, který mimochodem můžete teďka už poslouchat i jako podcast na Spotify. Co bych vám ještě řekl? No jasně, dejte tady tomuhle videu like, nezapomeňte odebírat náš kanál, sdílet případně video, pokud se vám líbilo. No a jak jsem říkal, já se s váma uvidím zase brzy u dalšího dílu. Do té doby se mějte krásně, opatrujte se a příště zase čus!